Čítáme. Já vám budu ti říkat příklady z učebnice. Tak. 1 + 3. 4. 2 + 3. 4. Na 5. 4 + 1. 5. 2 + 2. 4. A teďka pozor. 4 - 3. 2. 3. 4 - 3. 1. No ne. Tak 3 - 1. 3 - 1 je 2. 4 - 2. 4 - 2. Kajošu. Jo. 4 - 2. 4 - 2 je 2. Výborně.